Ci siamo! Vabbè, non ci sto! Ciao Tarian Hanko, a.k.a. Parkourista Hanzi. Ebis. Petso. Petre vo. Petr vole. Máme basketbalový míč a budeme s ním házet na koš, budeme zkoušet, jak se dělá takový basket po parkourovém stylu. Tak to tady rozbijeme trošku. Bum! A bum! Pojďte like na video, dejte odběr, USC značka na www.usc.cz. My jsme teďka v parkourové akademii v Jihlavě, na naší akademii na www.usc.cz. Pozdravujte se, Igor. Kámo, to ještě není konec. OK, prvně jsme si tady dali takhle bednu. Máme tamhle koš, který musíme trefit basketbalovým míčem. Cože? Kámo, ne, prostě. Tak to nešlo vůbec. Já to otočím ani ten bečku. Bum. Kámo, někdo získá nejvíc bodů. My se budeme střídat pěkně za sebou. Jo. Bum. Já mám moc výbušnou sílu totiž. Instagramy, hlavně tady toho šedýho panáčka, zaspamujte vašema pokusama. Ale říkám, co tam, kam už to začíná být fakt blízko. No, Abys... ne tak blízko, spíš blízko, ale... Po 4 stupně doleva. A přitom jsem z vás byl nejvždy. Cože? Cože? Kámo, a mě říkají něco o stropu. Takhle o stropu jsi byl. Konečně! Kámo, úplně zhodna, ty jsi to střelil přímo, na přímo rovně a on tam byl vždycky. Já to chci vidět. Z toho padl jeden koš a jedna odřená tvář. Video, jak se to nemá dělat. Ne! Jo! Ne! Jo! Ne! Jo! Ne! Jo! Ne! Jo! Když už
to nedám, tak ať to nedám stylově. To musíme trénovat víc jako. Nejde nám to tolik. Tak to je, Pedro! Oh! Oni sice už nemůžou, ale já bych to chtěl ještě zkusit gainrem. Pum, pum, pum. Kámo! Byl? No nebylo! Dobrý, proč? To je prokletí, ono to padne do toho koše a pak to najednou vyskočí ven. Co shot, tak to prostě trefa a najednou to vypadne z koše. Cože? Jež do pera! Čím to je? Je to možný? A když to v tom koši je, ne? A pak to vypadne najednou. Ne! Zase to skočilo! Já jde tam dostanu! No. Já už nemůžu. To už to bylo tak náročné natáčení. A když to budeme trénovat, tak v létě budeme dávat největší randály. Prostě já bych to chtěl vejít. Přesně tak. Ukončíme video. Tak jo lidi, děkujeme za pozornost. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete hodnotit lajkem a dát odběr kanálu. Napište, z jakého salta byste mohli zkusit zavěsit koš basketbalový. Já se loučím, kluci se loučí. Buďte dobří, pozdravujte se ode mě. A čau. Pojď si zkusit tohle, ty vole. Tak odporný. A prostě nohy a ruce k sobě. Ty vole! To je hrusný!